Hello there, tady Herslor z Hry.cz a vítejte u nového videa ze hry Paper Please, ale v češtině doklady prosím. Co je Paper Please? Hrajete to za imigrantního důstojníka, který je převeden na fiktivní sovětskou zemi Artoška a vaším úkolem je v podstatě kontrolovat občany, co přichází do Artošky z jiných zemí. Samozřejmě Paper Please je vzámá věc, takže už to nikdo z vás určitě viděl. Samozřejmě hrál to Agarellus, hrál to Sterak, který je to skvělá zábava a my se rovnou do toho vrhneme. Příběhový režim. Gratulujeme. Jiná pracovní loterie je u konce. Vaše jméno bylo vyhlasováno. Pracovní loterie říjen 1983. Okamžitému umístění se nahlašte ministerstvu přijetí na kontrolní stanovišti Kersinské hranice. Vám a vaší rodině bude poskytnout byt podním gestiho. Očekáte ve byt 8. třídy. Tak nic moc, samozřejmě. Celá Vartošce. Slava komunismu. Rodiny se brzy skladají. Slava počasí. Klasické stanoviště bylo nakonec otevřeno. 23.11.1982. Artošská pravda, noviny zdarma. Jít do práce. To jsem já. Inspektore, vítejte v vašem novém palac. Pozici na 14. Tanice Gerstinu. Porazítku i vstup. Doklady zpět uchazečům. To pouze povoleno občanu Artošky. Hlava Artošce. Jasen, víme, jak to funguje. Dobrý den. Artoška. Jedna a... Odpovídá. Prosím. To není Artoška, to je import. Prvně i... Nejpon naší hlasické země. Vypadni. Dobrý den. Nepublie. Jenom to čekání ve frontě trvalo 8 hodin. Doufám, že to aspoň za to stálo. Za těch 8 hodin ses měla mít. Rozmyslet a měla si spořídit falešný pas. Vypadni. Dobrý den, běž do háje. Já bych tě zatknul. Artoška, korek. Hello, ráno. A? Doklady, prosím. Byla chyba otvírat tohle stanoviště? Ne? Hej, když říkáš. Polečina. Chceš odtať? Jo. To není zaručen. No, konečně Artoška. Platí do 6.9. OK. 84, jo, dobrý. Hey,
bohem. Stihnem jednoho, pojď. Další Artoška. Krestin, žiješ ty nějaký? A jdeme domů. Vydají uspravit. Bonus lehkého režimu co? Zlato, pět, pětím. Klasické samozřejmě úspěchem. Stupní omezení, aktivní si budou moci stoupit. Analytici to vidí pozitivně. Předpokládá se, že nárost obchodování se a spolupráce. 24.11. Musíme hlídat tentokrát, kdo má to. Musíme hlídat s tím. Já to mám. OK. Ty vole, ty vypadáš. Co to je? 12. Podatý. Narazená v roce 60, je rok 8... O bože. Ale jo. Jak se tref? Bože. OK. Ten byl zkrácen kvůli teroristickému útoku. Váš postup je u... Terrorista na gestě, podezřelí jsou koleští špatatoři. Ještě. Ještě. Prohlíde. A dohaj. 25.11. Za dva.
Děkuji, musím mít vstupenku. A samozřejmě hlídáme rok. Jo, máš to. A prosím. Já počkám, tady. Já jsem vůl taky. Já jsem to nevytáhl. Ach jo. Další, tady všichni dělají v porno průmyslu. 2, 1, 5. Jsou nějaký milí. Dále? Tady prosím. Ten babičo vypadal divně. 24. Nespolíhnu, že co? Kamaráde. Tvoje pár dní jenom. Bohužel. Vaše fotka? Liší se. Jenom stará fotka. Opravdu? Ne, to tady nejseš. Ani si. Máme zadržet. Jak možná chyb. Ale ne. Fajn, tak jdeme. Lavár to chce.
Kde máte pas? Pas? Artoška, tak skvělá, pas nepotřeba, že jo? Pas je potřeba. Dobře, dobře, slyšel jsem vás. Já se vrátím. Všichni, kdo jste hráli tu hru, a víte, kdo to je. Je to Georgie. Tady, prosím. Dobře. 13, 20. Jo? A? Ohla. Hej, dobře, no. Dáme si poslední den pro dnešek. Vedle toho, jak vás to bude bavit, pokračujeme. Ten partido. 3.12. Jo, návštěva jeden mě. Po party. Schopnost 10. A 20. To je 12. To bude pokud. Návštěva přátel. Je dlouho po pobytu? Tam pár týdnů. 14 dní. To 2.11. Pot... Nezůstáváš, holka, bohu. Cože, to bylo omylo, právě mi to obnovili. A já tě poslu. Ježmar, babuška. To je vstupenka, holka. Mám vstupní povolení. Vstupní povolení? Máš lístek? Nechte mi projít. Ne, nemůžu zadržet. Ach je. Keci. Ten lístek mi sama zpěl. Já se jí byl prošlej. Toška. Pesis. A? Pesat. 2.11.
Halen, bohužel za synem nejedeš. No, máme být na ní hodný. Co byste udělali vy? Vy byste jsi řekli. A taky. Prachy, no to bude dobře. Já vím. Tady prosím. A co? Jo, to máš problém. 8, 12, 8, 15, jo. Jo, do 80, jo. Čtvrtý, jo. Artošky. Ale. A to se. Ale ne, Georgi. Jsem schválené oka. Co to je? Ten pas je mizerná prvně. No počka, to nepravda. Je předem, jo, předem schválený. Georgi! Artuška, ale podal to nejlepší hru. No dobře. Ani. Jasně, vy jste nejlepší, Artoška je nejlepší. Vezměte si to. O, děkuji. Jsem, že... Já ho budeš vám nejde, tak chybí... Artoška, je. 83. A to se... Dobře. Já neodpovídám. Já neodpovídám. Je to na 90? 12. Co? Tak jo. A já děkuji, že jste sledovali. Já se to takhle uložím a my budeme pokračovat vlastně ty. Děkuju, že jste sledovali a uvidíme se. Čau.